Dobrý den, dámy a pánové. Já vás všechny velice srdečně zdravím a vítám na oslavě našeho svátku, společného svátku, svátku vědy. Jsem velmi rád, že účast a vítězství v ceně Siemens dokáže pomáhat těm vítězům také na cestě v jejich kariéře. Já se na tyhle ty akce hrozně těším, protože vím, že pořádáte s neskutečnou noblesou, že děláte hrozně dobře a že si vždycky z toho něco odnesu. Věda potřebuje své učitele a žáky, aby řekl, ne věda, ale společnost a každý z nás. Téma dnešního večera je generace, propojení zkušených a mladých, učitel a žák. A máme povinnost, aby jsme těm generacím dalším pomohli tak, jak nám bylo pomoženo dřív, aby se i oni mohli cítit velikými. Společnost Siemens hraje významnou roli při prosazování myšlenek průmyslu 4.0. My se setkáváme a propojujeme vzdělávání, výzkum, vývoj, inovace. Vnímáme jako kontinuum, nikoliv jakožto disparátní rozdílné skupiny. To si myslím, že je velice klíčové. Dnes jsme se tady sešli a budeme oslavovat ty, kteří jsou výborní, ty, kteří jsou nejlepší z nejlepších. Ráda bych poděkovala firmě Siemens za 22 let organizace této soutěži. Je to o tom, že i vás baví ty ohníčky v očích těch mladých, ale nás všech, nás a vaše firma vždycky překvapíte. Píle, úsilí, cílevědomost, odvaha, znalosti, chuť bojovat. To jsou všechno vlastnosti, které jsme dneska viděli v přímém přenosu u mladých lidí, kteří bourají hranice. Opravdu děkuji, protože je za co děkovat všem, kteří se na tomto večeru podílí.